Utajovaná základna vás vítá. Moderní počítač se neobejde bez myši. Slíbili jsme si demonstrovat použití myši na počítači Enterprise, ale předtím si ukážeme myš na jiném moderním počítači, využití myši na Sinclairu QL. To, co vidíte, je Sinclair QL v základní sestavě. Žádná paměťová rozšíření, žádná turbokarta, žádná disková jednotka připojená, pouze dvě mikrodrajvové mechaniky. A co nám umožní používat myš? Pochopitelně jednoduchý interface, ke kterému je kabelem připojena přímo myš a který obsahuje EEPROMku s okenním systémem. Teď si až vyresetujeme. To, co vidíme, je uvítací screen Minerva ROMky verze 1.98, což je ROM, která pochází od původního autora Quedosu, který pracoval pro Sinclaira. A je to vlastně nejnovější verze ROMky, která je takto k dispozici. Z zasunutého kartridže se nám natáhnul systém ICE, ICE, Icon Drive Environment, ikonami ovládané prostředí. Vidíme, že jak je v okenních systémech zvykem, obsahuje kalkulačku, obsahuje kalendář, který nám ukazuje aktuální rok 2010. Vidíme tedy, že Sinclairu QL se problém roku 2000 netýká. Pak tady máme zástupce jednotlivých microdrivů, disketových jednotek, pro případ, že budou připojeny, RAM disku, no a další ovládací ikony. Podíváme se na obsahy jednotlivých mikrodrivů. Nejdřív je ale potřeba mikrodrive do driveu strčit. Suneme tedy do mikrodrivu kazetku. Kazetka je vložena do driveu číslo 2. Přepneme tedy mikrodrive na mikrodrive číslo 2 a necháme si načíst jeho obsah. Kazetka se nám točí a adresář se nahrává. A teď máme zobrazený její obsah, bootovací program psaný v Super Basicu. Pokud si ho označíme, můžeme si prohlédnout jeho obsah. Počítač nám ho do okna vylistoval. Vidíme, že program v podstatě nedělá nic jiného, než že při nabootování, to znamená, kartridž se nachází v driveu číslo 1, upozorní uživatele, že má spouštět hru z kartridže číslo 2. Program ČES se spouští zde. Chceme kopii? Nechceme kopii. A nahráváme. Všimněte si multitaskingového nahrávání. Začátek obrázku ještě není nahraný a zbytek už se nahrál. Teď už máme nahraný obrázek celý. A máme nahranou celou hru. Takhle jednoduché je použití Sinclairu QL v případě, že u něj máme interface ovládaný myší.